Junko Furuta se narodila 18. ledna 1971 ve městě Misato v prefektuře Saitama. Účastnila se výuky na střední škole Yashio Minami a pracovala na částečný úvazek po škole v místní továrně na zpracování plastů. Jako pohledné mladé dívce se jí dostávalo mnoho pozornosti od místních kluků, díky čemuž jí pociťovali žádlivost. Nekouřila, nepila alkohol a neužívala drogy, což mohlo připadat trapné místní populaci tzv. Gangster teenagerů. Jeden z nich, Hiroshi Mayano, měl na Junko zálusk, ale odmítla ho s tím, že momentálně nehledá vztah. Hiroshi byl místní šikanátor a byl zapleten s novou generací jakuzy. Tím pádem mu nikdy nikdo neodporoval. Pouze Junko měla na tomu říct ne. 25. listopadu 1988 byla unesena čtveřicí chlapců. Hiroshi Mayano, Nobuharu Minato, Juzuru Ogura, později známý jako Joe Kamisaku, a Yasushi Watanabe, kolem 8:30 večer při jím návratu domů po pracovní směně. Po Mianovo nařízení měl Minato skopnout Junko z jejího kola a rychle odběhnout pryč. Následně se měl zjevit Miano a pod příslibem ochrany ji chtěl odvést k jejímu domu. Tuto nabídku přijala, avšak Miano je odvedl k místnímu skladišti, kde se pochlubil svým napojením na Yakuzu. A následně ještě jednou v nedalekém motelu pod výhruškou zabití. Odtud přizval své tři zbývající kumpány a vytahoval se jim ohledně toho, co před chvílí proběhlo. Ogura podle všeho navrhl Mianovi, ať ji nepouští, jelikož si na ní bude moc užít více lidí. Kolem 3:00 ráno ji vzali do místního parku, kde se dozvěděli adresu pobytu z jejich osobních věcí a díky tomu jí mohli vyhrožovat, že členové jakuzy mohou zabít její rodinu, pokud by se snažila utéct. Následně ji odvlekli do domu ve čtvrti Ayase v tokijském obvodu Adachi a opět zneužili. Dům, jež vlastnili Minatovo rodiče, se následně stal pravidelným místem schůzek gangu. 27. listopadu byla nucena zavolat domů a říct, že schválně utekla z domova a je v pořádku u přátel. Zároveň přinutili Junko ukončit policejní vyšetřování a když v domě byly Minatovo rodiče, tak se měla chovat jako jeho přítelkyně. Gang držel Junko celých 44 dní, kde ji opakovaně mlátili, znásilňovali a mučili. Byla nucena vydržet neskutečná muka, jako například. Byla nucena být nahá většinu času z důvodu ponížení. Byla znásilňována každý den do mnoha tělních otvorů. Předpokládá se, že byla znásilňována až 100 muži, jelikož gang přizval členy jakuzy a tudíž v jeden den musela vydržet až 12 různých mužů. Byla mlácena pěstmi, golfovou holí do obličeje a jinými dalšími způsoby. Byla vystavena vyměšování mužů na ní. Byla přinucena k vložení mnoha předmětů do vaginálního otvoru, včetně rozbité flašky, kovovou tyč, nůžky, rozpálené jehlice, rozpálené kleště a mnoho dalších. Měla omezené zásoby jídla a pití. Byla nucena jíst živé šváby a pít vlastní moč. Byly vsunuty do otvoru rachejtle a následně byly zapáleny. Její levé prso bylo roztrhané kleštěmi. Na její břicho byly pouštěny těžké činky, když byla svázána, což vedlo ke ztrátě kontroly nad vyměšováním. Byla pověšena za nohy od stropu a použita jako boxovací pytel. Byla zavřena do mrazáku během několika hodin. Oční víčka, vagína a klitoris byly páleny horkým voskem a zapalovači. Byla jí vsunuta rozžhavená žárovka do vaginálního otvoru a následně se uvnitř roztříštila. Během toho všeho nemohla Junko dýchat přes nos, jelikož přes všechna mlácení se jí hromadila krev v nosních dírkách. Nemohla konzumovat potravu a pít vodu, jelikož její poškozené orgány odmítaly je přijmout. Z neustálého zvracení byla dehydrovaná a zároveň to vedlo k dalšímu mlácení, jelikož ušpinila koberec. V jeden moment, když únosci byli ve stavu podnapilosti, se snažila přivolat policii, ale byla přitom chycena a potrestána ponořením nohou do hořlaviny a následným zapálením. Díky tomuto se nemohla na nohy ani už postavit, natož chodit. Nemohla nic brát do rukou kvůli zlámaným kostem a vytrhaným nehtům. Zároveň, jelikož byla venku zima, tak byla nucena spát na venkovním balkóně v teplotách pod bodem mrazu. Po 30 dnech se již nemohla vyměšovat z důvodu hromadného poškození orgánů. Měla prorvané ušní bubínky, kvůli poškozeným nohám se musela hodinu plazit do koupelny a z důvodu masivního trauma se její mozek velikostně zmenšil. Během 44. dne, kdy se všechno toto opakovalo jako na běžícím páse, Junko několikrát prosila její únosce o smrt, ale tuto laskavost jí nedopřáli. Místo toho ji 4. ledna 1989 vyzvali ke hře v mahjong. Vyhrála a to chlapce naštvalo do běla tak moc, že ji polili celou hořlavinou a následně zapálili. Kvůli jejím zraněním, dehydrataci a podvyživenosti upadla do traumatického šoku a zemřela následující den.
Genki tělo vložil do 55-galonového sudu, zalili betonem a následně odhodili v oblasti Koto v Tokiu. Díky tomuto je případ Junko Furuty znám jako případ středoškolské dívky zalité v betonu. Japonský soud po odhalení tohoto zločinu se snažil tajit jména pachatelů, mimo jiné i kvůli jejich nízkému věku, ale investigativní novináři následně publikovali jejich jména, adresy a další informace z toho důvodu, že si tato lidská monstra nezaslouží žádná lidská práva. Všichni byli souzeni jako mladiství a tudíž jejich tresty byly k ohledu na jejich zločiny velmi umírněné. Hlavní strůjce byl odsouzen k 17 letům vězení, což bylo po odvolání následně zvýšeno na 20 let. To stejné čekalo i ostatní chlapce a tudíž byli propuštěni, když jim bylo všem kolem 38 let.